Ahoj, krásný den. Tak, vrátili jste se po dovolené zpátky? Neudrželi jste na dovolené principy metabolic balance tak, jak jste chtěli, jak jste si přáli nebo jak jste očekávali? Byla to jízda? Úplně se vám to vymklo z rukou? Prostě se vám to nepodařilo? Tak tenhle ten dotaz mi teďkon chodí během léta docela často. A nejenom během léta, ale obecně, když odjedeme na dovolenou, může se stát, že prostě ty principy metabolic balance i přes všechna svá krásná předsevzetí povolíme, nedodržíme, ulítneme a vracíme se s takovým divným pocitem, že jsme prostě přejedení, nafouknutí, rozjedení, máme chutě na sladké a nedokážeme to skrotit. Tak co dělat? Co dělat, když se vrátíte po dovolené a chcete zpátky naskočit do metabolic balance principů? Já vždycky doporučuji po dovolené vždycky naplánovat si ty dva první dny detoxikační očistné fáze. To znamená, dám si zeleninový den, nebo rýžový den, nebo bramborový den. Ale asi nejradši mám ten zeleninový den, kde je hodně vlákniny. Zelenina prostě lze připravit na mnoho způsobů. Takže dva dny detoxikační stravu a zároveň je potřeba i pročistit to střevo. A to z toho důvodu, že když je člověk nadovolený a pije takový to víno, jí různý sladkosti nebo ne úplně ty nejzdravější věci, i když jsou moc dobrý, tak třeba pro naše tělo nejsou zdraví, tak vlastně v rámci toho střevního mikrobiomu my krmíme ty bakterie, které krmit nechceme. A oni, jakmile začneme krmit, tak nám začnou vyrůstat a začnou ovlivňovat i náš pocit hladu, náš pocit chutí, začínají nás ovlivňovat i mentálně. Můžeme být jako víc vysazený na to, že chceme jiný jídla, protože samozřejmě, co mi v tom střevním mikrobiomu roste, tak to já potřebuju krmit, to se hlásí o jídlo. Takže my potřebujeme z toho střevního traktu vypláchnout tyhle ty bakterie, které nás prostě svádí k těm dalším nevhodným stravovacím zvyklostem. Proto je důležité pročistit si i to střevo, protože se potom budete cítit daleko víc komfortně v těch pravidlech metabolic balance. Když máte za sebou dva první dny detoxikační fáze, dejte si určitě aspoň dalších 14 dnů přísné fáze, ideálně 4 týdny. Přísnou fázi bez tuků doporučujeme zařazovat pouze jednou za rok a nejdříve jednou za půl roku, když si to někdo chce opakovat častěji. Je to i z toho důvodu, aby se to tělo zbytečně nedostalo do deficitu. Ale ve chvíli, kdy my se vrátíme z té dovolené a jsme rozjedení, tak potřebujeme to tělo saturovat právě jiným zdrojem energie, než jsou ty cukry. A proto po dovolené nedoporučuji tu fázi bez tuku, ale doporučuji tam nechat ty tuky tak, jak jsme zvyklí. Plný palbě 3 polévkové lžíce na den, zastudena lisovaných kvalitních tuků a olejů. A jíme 2 až 4 týdny podle té přísné fáze. Záleží na tom, v jaké fázi programu Metabolic Balance nacházíte. Pokud jste v hubnoucí fázi a úplně jste to porušili, tak prostě pokračujete po těch dvou detoxikačních dnech té přísné fázi dál k tomu vašemu cíli. Pokud jste byli už v udržovací fázi, ale na dovolené jste si prostě vyhodili z kopítka jako blázen, tak potom vlastně stačí ty dva dny detoxikační fáze a pro to ukáznění, pro tu stabilizaci toho krevního cukru, inzulínu, je dobrý si naplánovat 2 až 4 týdny na metabolic balance principech přísné fáze. Což ovšem neznamená, že nezbytně nutně, pokud už nehubnete, musíte mít ty menší gramáže. Můžete mít větší gramáže bílkovin, zeleniny, ale dodržujte ty principy dál. Takže tímhle tím způsobem je dobré se zastabilizovat. Pokud máte po návratu z dovolené pořád obrovský nezvladatelný chutě na sladký, máte hlad mezi jídly, prostě jste si to tam rozdováděli, toho cukrovýho démona, a nakrmili jste si hodně ty nevhodné bakterie v tom střevním mikrobiomu, tak potom mě třeba zabírá, tady s vámi pozdílím svoji zkušenost, že se vrátím, dám si 2 dny detoxikační den, pročistím si střeva, formu zajčické minerální vody, nebo já ráda používám i domácí klistýr, můžete si zajít na hydrokolonterapii, to je na každém z vás.
ale já pokračuju ve 14 následujících dnech tak, že si navýším porce bílkoviny až prostě o 20 až 50 gramů. Zeleninu držím na uzdě, ovoce držím na uzdě a vůbec nejím chleba a jím ty oleje. Takže můj jídelníček spočívá v tom, že následujících 14 dnech jedu podle svého jídelního plánu Metabolic Balance, ale mám navýšené gramáže o 20 až 50 gramů. Využívám zdravé tuky, zdravé oleje, jím dvakrát denně ovoce k snídani a k obědu a vynechávám pro jistotu chleba. Kdybyste ten chleba nechtěli vynechat, tak ho vynechte aspoň večer. My když vlastně omezíme ty cukry skrytý v ovoci a v chlebu, tak potom se lépe, rychleji zastabilizujeme. Dá se s tím pracovat hodně individuálně, protože každý se vrací do toho standardu jinak. Někdo lehce, snadno a někdo těžce a strašně to bolí. A potom je potřeba s tím jídelníčkem opravdu pracovat individuálně, aby to sedlo přímo na tělo vám. Ale já to tady v tomhle obecním doporučení nedokážu víc individualizovat, takže ode mě platí, ještě jednou to shrnu, po návratu z dovolené 2 dny detoxikační fáze, potom podle potřeby 2 až 4 týdny přísné fáze, s tím, že pro jistotu nedoporučuji vynechávat tuky, ale spíš na ně zaměřit pozornost. Takže tak, no, pokud byste chtěli probrat ten přechod zpátky po dovolené individuálně, tak se můžete objednat na individuální online konzultaci. Stačí napsat na metabolicbalance@cordeus.cz anebo to najdete na webových stránkách www.perfectbalance.cz v sekci služby a můžeme se domluvit, že probereme ten váš návrat po dovolený opravdu individuálně, probereme všechno, co potřebujete a nastavíme to tak, aby se vám to povedlo vrátit se zpátky. Takže mějte se krásně, na dovolených se moc nerozdovádějte a pokračujte dál. Metabolic Balance je prostě skvělý způsob stravování.